V Európe sa koronavírus znovu vymýka spod kontroly. Pandémia je mimoriadne zlá v Českej republike, významne sa situácia zhoršuje aj na Slovensku. Hovorí sa dokonca o nemocniciach, ktoré môžu prestať stíhať. Dnes sa teda budeme rozprávať so známym českým parazitológom Jaroslavom Flegrom. Je pondelok 21. septembra, meniny majú Ľuboslava aj Ľuboslava a dnes by malo byť pekne a relatívne príjemne, na oblohe by sa mohlo vyčasiť, dokonca aj slnko by sa malo objaviť. Denné teploty sa budú pohybovať medzi 22 až 27 stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. Pre všetkých online maniakov, seriálofilov, online gamerov či home officeákov prináša UPC až 6-krát rýchlejší internet 300 za cenu 50-ky spolu s digitálnou televíziou v cenovo-výhodnom balíčku. Teraz len za 19,80 mesačne a k tomu darček podľa vlastného výberu. Napríklad HBO na pol roka alebo smart hodinky, ale aj množstvo iných darčekov. Z UPC bude odteraz každé ráno dobré. Ak chcete ešte viac, klikajte na www.upc.sk. A začneme ako vždy krátkym prehľadom správ. Pandemická situácia na Slovensku sa zhoršuje, pripustil koncom minulého týždňa minister zdravotníctva Marek Krajčí. Rastie počet červených regiónov, počet nakazených nad 65 rokov a ak bude súčasným tempom rásť aj počet hospitalizácií, nemocnice môžu mať koncom októbra problém. Ženy stále zarábajú o petinu menej ako muži, aj keď rozdiel v platoch sa medzi pohlaviami zmenšuje. Muži zarábali podľa najnovších údajov mesačne v hrubom 1399 eur, ženy o 283 eur, menej teda 1116 eur. Ukázalo sa, že rozdiel podľa štatistického úradu robili najmä nižšie prémie a odmeny. Minister zahraničných vecí Ivan Korčok vyzýva na prijatie opatrení, ktoré zabránia bieloruskému režimu pokračovať v násilí a porušovanie ľudských práv. Urobil tak počas virtuálneho zasadnutia Rady OSN. Výsledkom by mali byť nové, férové a slobodné voľby v Bielorusku. Administratíva amerického prezidenta Donalda Trumpa plánuje zakázať aplikácie WeChat a TikTok. Aplikácie patria čínskym firmám, odstrániť ich zo svojich obchodov budú musieť Apple aj Google. Naše predstavy o vikingoch, podporované rôznymi seriálmi a filmami, sú nesprávne. Nová genetická analýza v prestížnom vedeckom časopise Nature totiž hovorí, že mnohí vikingovia vôbec nemali blondiavé vlasy, pôvodom neboli zo Škandinávie a niektorí boli akýmisi vikingami iba z povolania. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na webe denníka SME. Tisícky nových nakazených denne, pandémia sa pomaly vymýka spod kontroly. Na Slovensku je zatiaľ predsa len situácia lepšia než v Českej republike, no aj slovenské zdravotníctvo pripustilo, že ak počet hospitalizácií bude pribúdať dnešným tempom, koncom októbra nebudú stíhať nemocnice. Ako je možné, že napriek poučeniu zo španielskej chrípky sa situácia s koronavírusom zopakovala, ako na tom sme a kam Európa smeruje, sa dnes budeme rozprávať s výnimočným hosťom, známym českým parazitológom Jaroslavom Flegrom. Európske štáty, počnúc Dánskom na severe a Gréckom na juhu, zavádzajú prísnejšie opatrenia s cieľom potlačiť šírenie koronavírusu. Krivka druhej vlny pandémie sa šplhá nahor takmer vo všetkých krajinách a rastú aj počty úmrtí pacientov s covidom. Pandémia nestráca na sile, práve naopak. V niektorých európskych národoch je šírenie infekcie veľmi vysoké. Vo väčšine krajín Európy zaznamená extrémny nárast prípadov. Pán Flegr, v čase, keď sme nahrávali dnešnú epizódu, Česká republika hlásila prvý raz viac ako 3000 nových nakazených. Rekord hlásilo aj Slovensko. Ako na tom momentálne s pandémiou v Česku, na Slovensku, v Európe sme? No tak veľmi špatne, ale každý trochu inak. Extrémně špatně je na tom Česká republika, která udělala všechny chyby, které se udělat dají. Částečně za to může to, že máme volby. Takže
stát odmítl dělat nebo vláda odmítla dělat jakýkoliv účinný a přitom nepopulární opatření. Takže roste strašně rychle u nás exponenciálně, no to u vás exponenciálně taky, ale u nás to začalo růst dřív a roste to větším tempem, takže roste exponenciálně počet infikovaných a v zápětí asi s desetidenním zpožděním roste také exponenciálně, přímo uměrně tomu, počet hospitalizovaných a zhruba s měsíčním zpožděním začne růst počet umírajících denně. Takže u nás v Česku jsme jako na pokraji v podstatě už zborcení zdravotního systému. Já myslím, že teď, i kdyby se udělali ty nejúčinnější opatření, tak už se to nezastaví. Tak už bohužel tím, že ty, kteří budou přeplňovat nemocnice za těch 10 dní, tak ty už jsou nakažený, tak už to nezachráníme. Vy jste v podstatě lepší situaci. Vy teď v přímém přenosu uvidíte, co se stane, když se odkládají nepopulární opatření a když se filozofuje o tom, jak dobře nebo špatně pomáhají roušky. Takže uvidíte, jak to dopadne a no, snad se poučíte a dopadnete lepší. Vec, kterou si bežní ľudia často neuvedomují, je, že počet nových nakazených, ktorých každý deň úrady na Slovensku, v Česku hlásia, v skutočnosti neukazuje, aká je pandémia dnes, ale ukazuje, aká bola zhruba pred 5 až 7 dňami. Čiže situácia v skutočnosti ešte oveľa horšia? No určite. Proste tohleto spoždění to všecko strašne skresluje. U nás napríklad politici se bušej jako do prsou, že jsme naprosto skvělí, protože máme nejnižší smrtnost, letalitu té nemoci, že prostě umírá strašně malý procento těch lidí, který se nakazejí. Ale to je vlastně úplně nejhorší, co může být teďkon. To znamená, že prostě roste exponenciálně počet těch nakažených a ty počty umírajících začnou růst až za měsíc. Jo, takže čím v horší situaci bude, tak poměr těch, kteří budou umírat, kuď těm, kteří jsou nakažený, tak bude nižší a nižší číslo. Takže je to úplně prostě bláznivý a jenom to zkresluje tu situaci, maluje to na růžovo tu situaci, s měčem jsme výborní, ale ve skutečnosti jsme v tom vlastně nejstrašnější. U nás ten exponenciální růst je hrozně rychlej, no a exponenciální růst je záludnej, protože jako pořád je dobře a najednou během 3 dnů se přeplnějí nemocnice. Ľudia, ktorí teda hovoria, že veď vírus mohol oslabiť, situácia je lepšia a veď sa pozrite na počet hospitalizácií, sa iba jednoducho mýlia a uvidíme až o niekoľko týždňov. Presne, vírus je stejne letální, ako byl na konci tý jarní vlny. Akorát prostě je tam tadyhle to spoždění a tím pádem se to tak jeví, že je vlastně slabší, ale není to pravda. Stále platí, že ta smrtnost je zhruba 1,5 až 2,5%? No, u nás to vychází něco kolem 2,5%, ale to je samozřejmě za situace, kdy nejsou přehlcený nemocnice, což budou jako velmi brzy. Dokud jsou rezervy, teď absolutně nemáme přehlcený nemocnice nebo jednotky intenzivní péče, tak ta smrtnost se pohybuje takhle. Řekl bych, že taková normální za současné situace je opravdu mezi těma 2 až 3%, no někde tam. Teď prostě u nás je to 2,5, ale samozřejmě v okamžiku, kdy už nebudeme moc připojovat ty, co to potřebujou na kyslík a nebudeme schopný je dávat na jednotky intenzivní péče a nebudem schopný je dávat na umělou ventilaci, no tak samozřejmě vyroste ta smrtnost, já bych řekl, tak dvojnásobně. Ako je vůbec možné, že se nám tato situace stala? Veď 100 rokov poznáme, ako prebiehala pandémia počas španělské chrípky, počas prvej vlny a druhej vlny a tretie vlny. Ako je možné, že jsme se vlastně nič nenaučili? To je běžná vlastnost člověka, že prostě vidí jenom strašně málo dozadu a to, co už je prostě před 30 lety, tak to je, jako by se ho to netýkalo. To je jako když lidi si stavějí domy v těch záplavových oblastech. Prostě ta lidská paměť je pár let dozadu a pak už je to nějaká historie, to se mě netýká.
Jako mě teda spíš děsí, že jako se nepoučili z těch záběrů, z těch severoitalských nemocnic, kde teda opravdu viděli ty brečící doktorky a takové věci a taky si říkali, to se nás snad netýká. Prostě tady oslavovali na Karlově mostě, že se zvítězilo nad epidemií a přitom jako každý soudný člověk musel vědět, že je to oddychový čas a že ta epidemie v zápětí přijde. Na Slovensku podľa posledných prieskumov klesá ochota medzi ľuďmi nosiť rúška. V Českej republike ste ich dlho vôbec nenosili, až teraz sa vlastne zavádzajú. Ako my vôbec dokážeme presvedčiť ľudí, ktorých nepresvedčia storočné grafy, ktorých nepresvedčili zábery, ako vy hovoríte, zo severného Talianska, že začnite sa inak správať, lebo ľudia budú umierať? Ja myslím, že sa im musí ukázať opravdu zábery z toho Česka. Tá Itálie, to Taliansko je trochu daleko, možná i pro ně. Takže, ale teď, když uvidějí často svý známý, tady v Česku mají svý známý, jsou tady, je tady spousta Slováků a uvidějí, do čeho se kvůli té neochotě nosit roušky, trošičku se omezit, do jakého maléru jsme se dostali, tak třeba ty mrtví, kteří tady budou za týden, teda spíš za tři neděle, tak třeba neumřou nadarmo, třeba to zachrání zase spoustu lidí v nějakých sousedních státech, no. Ja za seba teda osobne musím trochu povedať, že som aj vydesený. Ide jeseň, nastupuje navyše sezóna chrípky a ak urobíme extrapoláciu z tých dát, ktoré teraz vidíme, alebo urobíme teda prognózu, čo nás čaká? No tak čeká nás spontánní lockdown na Slovensku asi jako umělej, že teda když jako u vás uvidíte, co se děje u nás, tak budete muset zastavit ekonomiku řízeně tak, jak se to udělalo v podstatě na jaře. Protože to je jediný, čím se dá ten exponenciální růst zastavit. Já nevím, v jaký fázi v podstatě jste, ty data bych si musel vyníst. To si každý může udělat sám, udělejte si takové cvičení, vemte si, jak přibývají ze dne na den ty infikovaný, zlogaritmujte si ty čísla a těma logaritmama proložte přímku, protáhněte jí kus dál, stačí o 14 dní nebo o 3 neděle a potom to zase odlogaritmujte. Ale uvidíte, do jakých strašlivých vejšek se vám vyšplhají počty těch infikovaných. Tohle jednoduché cvičení z matematiky, to si jako každý může udělat, ale zřejmě ty, co jsou u nás v Česku zodpovědní za řízení boje s epidemií, tak si to snad neudělali. Že jinak by museli vědět, že se schyluje k obrovskému maléru. Toto relatívne jednoduché, alebo povedzme semi jednoduché cvičenie z matematiky si vieme urobiť. Evidentne si ho robíte aj vy. Sú známe vaše statusy Micíkovi, kde predpovedáte, čo sa bude diať a ono sa to deje. Ako ľudia v Českej republike reagujú na tie zlé správy, ktoré im oznamujete? No tak väčšina ohlasov ku podivu je pozitívnych, nebo je to tak 2:1. Ale samozřejmě jsou tam i takový prostě příšerný jako nadávky, ať už konečně zalezu, ať přestanu šířit paniku, nebo co si to vymýšlím za nesmysly. Píše mi to třeba i doktor, teď jsem zase od něj našel e-mail rozuřený vyloženě, ať už toho nechá, že na mě podá trestní oznámení a já nevím, co všechno. Přitom každý si to může spočítat. A i kdyby si to nespočítal, tak vidí, že ty čísla, které jsem před 14 dny předpredikoval, tak jsou teď mnohem vyšší. Takže každý musí vidět, že to nejsou nějaké šíření poplašných zpráv, že to opravdu takhle to bude. No, jak je vidět, někdo to vidět nechce, radši zastrčí hlavu do písku a každému, kdo mu říká, co teda se chystá, za to nenávidí. No. Ale jak říkám, to jsou většina těch ohlasů na mý dopis, na mý přednášky pro Micíka, pro mýho kocoura Micíka, tak většina těch ohlasů je kladných a většinou prostě mě tam děkujou, že to dobře vysvětlím, že se to dobře dá pochopit z toho, co říkám a že se aspoň můžou připravit na to, co přijde. České úrady počúvají, co jim hovoríte? No, to nevím, ale
mám podezření, že tu a tam se zdá, že něco zaplekli, protože tu a tam někdo třeba i z těch politiků nebo tak tam to mý jméno zmíní. Jako ne v žádných pochválných souvislostech, ale tuhle myslím náš ministr vnitra Hamáček se zmiňoval, že to popisuje Flégr, že to je ten izraelský scénář a že nesmíme připustit, aby k němu došlo. No já jsem měl chuť mu říct, a to můžu takhle vzkázat přes vás, že to by bylo fantastické, že to byl izraelský scénář, ale bohužel nebude. Bohužel to naše bude severoitalský scénář. Opisujeme teraz situáciu v Českej republike, opisujeme ju na Slovensku, v Európe, aj keď asi nie je úplne vedecky korektné vôbec rozprávať o nejakých prvých a druhých vlnách a povedzme, že momentálne sa rútime smerom k problémom z druhej vlny. Budeme to vedieť v Európe zastaviť nejako? Rozumné státy určite jo. Ja si myslím, že Nemecko to zastaví. Pousta jako tých západoevropských zemí to dokáže zastaviť. Trochu se bojím o Francii, přece jenom je to velikánská země a oni jsou dost neukáznění a mají tam teď ty žlutý vesty a takovýhle šlijaký, jako to, tak tam se bojím, že dopadnou možná podobně jako my, ale takhle nemám přehled, kde budou nějaký volby a kde teda by taky politici váhali s tím, aby spustili včas nějaký potřebný a přitom nepopulární opatření. Nevím, jak to je. To bude záležet tady na tom. To je to prostě nejhorší. Když máte premiéra, který když prohraje nějaký volby, tak bude do kriminálu, tak samozřejmě udělá všechno pro co, aby ty volby neprohrál i za cenu, že teda jako tady budou třeba tisíce nebo desetitisíce mrtvých. Ja viem, že nasledujúca otázka je trošku až utopická, ale nedá mi ju nepoložiť. Kedy toto všetko skončí, alebo teda naformulujem to inak, skončí vôbec toto celé niekedy? Ale skončí samozrejme. Teďko dostaneme pekne přes prsty. Dúfam, že to bude číkať co nejmín zemí a pak budeme v takovým polokaranténe, v takovým určite v rouškách a hodne bude práce z domova, hodne bude distanční vzdelávání. Proste ja si myslím, že v vysoké školy, tam som si jistý, střední školy jsem si téměř jistý a myslím si, že i druhý stupně základních škol všechno bude převedené na distanční výuku, budou nějaké docela striktní regulace nějakých hromadných akcí. V tomhle stavu budeme muset počkat do doby, než bude vakcína. V těch bohatých zemích a tam, kde byli dostatečně chytrý a zajistili si dodávky těch vakcín, tak to bude už určitě v příštím roce. Někde možná nějaká vakcína bude i letos, ale do toho vývoje ty epidemie to zasáhne určitě už na jaře v těch šikovných zemích. No a jakmile bude vakcína pro všechny, což se bojím, že bude spíš za 2 roky než dřív, tak už bude hej, protože tím dosáhneme té kolektivní imunity. Ty výpočty, myslím, ukazovaly původně, že je potřeba proočkovat 60% populace nebo promořit. To já myslím, že nebyly, že to byl hodně pesimistický odhad. Myslím si, že bude stačit promořit tak něco mezi 30 a 40, nebo proočkovat mezi 30 a 40% populace. No a tím, jako se epidemie ztratí schopnost šířit, takže už to bude pod kontrolou, ale samozřejmě lidi budou muset chodit tu a tam na přeočkování nebo prodělají tady tu nemoc. Ta nemoc už bude mírnější, protože budou mít protilátky proti tadyhle tomu viru. Budou jich mít málo, takže to nezabrání úplně jako té nákaze, ale zabrání to tomu nejtěžšímu průběhu v té nemoci. No a pak musím počkat dalších 30 let v tadyhle tom stavu a stane se z téhle nemoci i další vlastně dětská nemoc. Děti se nakazejí úplně v raném dětství někde v těch školkách mateřských a pak budou mít takzvanou nesterilní imunitu, ponesou si malé množství toho viru v sobě po celý život a tím pádem se nebudou moc znova nakazit, nebude jim mizet ta jejich imunita. Takže se tenhle virus za těch 30 let zařadí k těm 4 koronavirům, který už v sobě takhle máme, kterýma jsou skoro všichni nakažený, prostě budeme jich mít 5. No. Musíme být trpěliví.
čiže do stavu pred pandémiou, do relatívne normálneho fungovania sa dostaneme možno o 2 roky a možno o 30 rokov? Dostaneme sa, jakmile dostaneme dosť vakcín, aby sme byli schopní proočkovať 30% populácie. To bude trochu ako s chřipkou. Jo, že opravdu, kdo ji nechce dostat, tak se bude muset nechat naočkovat jednou třeba za 2 roky. Nebo tak. Máme výhodu proti chřipce, je tam jedna velká výhoda, chřipka se strašně mění z roku na rok, když to, ten koronavirus bude stejný, takže opravdu nebude potřeba každý rok znova očkovat. Já myslím, že minimálně 2 až 3 roky bude ta vakcína chránit před nákazou. Nevím, jako vakcína ještě není hotová. Tohle je prostě jenom takovej odhad. Jo? Ale myslím si, že nějakou dobu vždycky bude chránit a pak, když nebudeme chtět se znova onemocnit, tak budeme se muset znova nechat navočkovat. Ale jde o to, jak rychle na Slovensku dostanete dost těch vakcín, abyste mohli navočkovat 30% populace. Tak asi si držme palce, aby to bolo relatívne rýchlo a držme si palce nielen na Slovensku, ale v Českej republike a vlastne vo všetkých krajinách celého sveta, aby tá pandémia prebiehala čo najmiernejšie a aby ľudia, ktorých si volíme na správu vecí verejných, sa rozhodovali čo najrozumnejšie o pandémii, o jej vývoji v Českej republike, na Slovensku a aj v celej Európe. Sme sa rozprávali s českým parazitológom Jaroslavom Flegrom. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. V Španielsku a vo Francúzsku je už situácia vážnejšia. Niektoré nemocnice sú už preplnené chorými. Zdravotníci na iskách nestíhajú ošetrovať všetkých pacientov. Ľudia sa bohužiaľ vôbec nepoučili z prvej vlny. Opatrenia, izoláciu a odstup rešpektuje iba časť populácie. Situácia v nemocniciach sa zhoršuje. Máme málo kapacít. Aj moje dnešné odporúčanie je zo sveta pandémii. Vrátime sa pri ňom ale do 14. storočia do čias, keď v Európe zúrila čierna smrť, baktéria Yersinia pestis, ktorá brutálne zdecimovala európsky ľud. Odhaduje sa, že nákaza mohla zabiť až polovicu európskej populácie, čo naštartovalo rozsiahle spoločenské zmeny, ktoré dnes voláme, ak to veľmi, veľmi zjednodušíme, renesanciou. Na svet po tejto veľkej pandémii sa teraz pozrel podcast Planet Money v epizóde Pomore. A to je moje dnešné odporúčanie. A to je na dnes všetko. Želáme vám pekný a úspešný štart do nového týždňa. Počúvali ste Dobré ráno. Denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. Tento podcast a Internet 300 za cenu 50-ky vo výhodnom balíčku s digitálnou televíziou len za 19,80 mesačne plus darčekom podľa vlastného výberu vám prinieslo UPC. www.upc.sk